Okay, rozhodl jsem se, že natočím tutoriál, jak si udělat druhý účet na OpenID třeba. Prvním si musíte založit Supercell ID, rozkliknete tady menu a dáte Supercell ID. To až si založíte, tak dáte tohle, budete tady mít ozdobený kolečko, kliknete na to a dáte logout. Dáte potvrdit, dáte play without. Pak tady budete mít tutoriál, tak si jenom založíte jméno, budete si muset zahrát jednu hru a až to uděláte, tak budete muset odehrát ještě jednu hru, aby se vám otevřel shop a mohli jste tam otvírat třeba nějaký legendárky. Takže já jsem jednu hru odehrál a tady můžu si koupit něco v shopu. A mám tady jackpot a teď, aby se vám ten účet uložil, tak musíte kliknout na Supercell ID a znova se zaregistrovat, ale musíte na jiný e-mail, takže doporučuji si udělat druhý e-mail, abyste si ho mohli uložit. No a pak uděláte jenom tohle a tady si můžu už vyměnit ty moje účty. Zrovna tady mám ten jeden, na který mám 16 000. Vám video líbilo, nezapomeňte nechat like a odběr pro další tutoriály nebo gameplay.